Takže servus lidi, vítám vás u dalšího videa a ozývám se právě až teď, protože teď tu máme v Rychvaldě minifest, rock, alternative rock, grunge a heavy metal, tak jsou zvědavá. A už to začalo, takže přemístujeme se na náměstí. Tak jsme trošku přitvrdili. Zkoušej, a vypadá to dobře. Fajno, když tu chlastám energia. There's no ways to see a prayer. Hold fire, life is brighter. One desire anyway, you are my friend. Zkouška si jen, půjdeme za ní za křičet. Ej, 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 ej. To byl párkový, co? No, nic moc extra to není, ale aspoň nejsem doma. Ale stejně, mít tu člověka tak je větší zabava. Že se tu nikde nemám jak dostat. To není chyba davu lidí. Těch malých děcek pobíhají, ale jsou pod nohy. Strašný. To člověka dost nasere. Protože se nemůže nikam dostat. To je pravda. No nic. Aby jsme se uklidnili, jdeme dát chill. Fakt chill popelnic. Možná bych měl odhrazit pár lidí, ale nevím. Tak tam čeknou. Ale i normální. Tak, v těch 8 hodin v neděli Overture!
Tak vidíte, tak už jsem dorazila domů a bylo to super, i když mohlo by to být extra super. Kdyby tam byl nějaký člověk, který by měl rád rock či metal, ale nevím, kdo by ho měl rád. Napadl mě jeden člověk, co by ho měl rád, ale moc si nejsem jistá, jestli by měl rád takovou muziku ten člověk. Když tak mi řekněte, jestli jo nebo ne. Tak, jo. A ještě jedna věc. Přijde tam půlka rychvalů, ani ne, a 10 lidí, kteří jsou asi mimo rychvat, plus já,
jsou úplně vepředu a prostě se kroutí. To tak všechno. Všichni ostatní. Pak tleskám. Tohle mě štve. Když mě nezajímá rok, tak tam nejdu. Když mě zajímá rok, tak tam jdu třeba. No. Ale proč nechodit zadara, jako? Já mě zajímají všechny písně. Ale když je něco mega super. Perfekto. Tak to musím mít. A bylo to perfekto, ta muzika. Jen někteří to prostě nedokážou pochopit. Jo, tak oblečení a hudba jiná. Jo, proč ne? A mohu říci, jsem to mohla více rozjet s tím hýbaním. Jenže abych se rozdělala více, kdyby tam byl fakt nějaký ten můj člověk. No. Ale jako super muzika. A víte proč? Takže má zalehly uši, já skoro nic neslyším, takže nevím, jak to dopadne toto. To konečné, závěrečné. Fakt nevím. Jo, jestli se díváte na ten bordel vzadu, nevšímat. Musím se ho uklidnit, no. Ale nevšímat, mám tu jí buchty. Nekoukat. Ale to nemá cenu. No nic. Tak budu ráda za like, za sdílnutí, za odběr, nevím. A u toho odběru dej zvoneček, ať víš o dalších mojich nových videích. Jo? No, a jestli vidíš, jak jsem hyperaktivní, tak to je tím, že jsem měl energiák a kafe a pak ještě limonádu. Wow. Pak nemám být hyperaktivní. A teď víš, jaký jsem hyperaktivní člověk, potomhle nejvíc. Já jsem pak křičela na celé kolo, jak jsme jeli domů. Jen protože tam nikdo se mnou nebyl. A strejhá mě. Nekřič, prosím tě, když se na tebe lidi koukají a já. Bylo by se mi lépe, kdyby se na mě koukali, jak tančím, ale bohužel já se nedostančila, protože jsem tam neměla člověka. Já si půjdu něco vykoumat, ale nevím, zase se budu připravovat na další a další videa. A nebo udělám, nebo ne. A víte co? Jdu dělat intro a outro. A uvidím, jak mi to vyjde, jo? A jestli se mi intro nepovede, tak ho tu nedám. A to se mé outro. No nic, tak. Like, sdílnutí, odběr, zvoneček a těším se u vás u příštího videa. Díky všem a čauec!